Je zvykem, že v rodině si vzájemně pomáháme. Komu jinému bychom měli podat pomocnou ruku, když ne svým nejbližším? Jenže i v těchto nejlepších rodinách se dobré úmysly mohou změnit ve svůj opak. Pomoc a podporu vystřídá hněv a nenávist. Proč tomu tak je? Možná proto, že v životech cizích lidí nejsme tak citově angažovaní. Možná proto, že od blízkých bychom žádnou zradu nečekali. A možná je všechno mnohem prozaičtější. Jako třeba v dnešním případě, kdy strýček žaluje svou neteř a důvodem je pomsta. Dobrý den, posaďte se, prosím. Soud zahajuje jednání v právní věci návrhu o náhradu škody na návrh navrhovatele Evžena Procházky proti odpůrkyni Haně Procházkové. Před jednáním se soud pokusil o smír účastníků jednání, k tomu ovšem nedošlo. Soud nadále konstatuje, že na jednání jsou přítomni oba účastníci jednání i se svými právními zástupci. Pane navrhovateli, postavte se. Vy trváte na svém návrhu tak, jak byl písemně doručen soudu? Byť je to moje neteř, musím na návrhu trvat, protože už to přerůstá meze slušnosti. Děkuji, můžete se posadit. Evžen byl kdysi velký lamač ženských srdcí. A lámal je tak intenzivně, až se přitom zapomněl oženit a založit si vlastní rodinu. A tak jeho celou rodinou je momentálně jeho jediný bratr. Já jsem tady byl pro bratra a jeho rodinu vždycky. Ve dne, v noci, kdykoliv připraven jim pomoci. Ale bohužel moji dobrotu začali zneužívat. Paní odpůrkyně, postavte se. Jaké je vaše stanovisko k návrhu? Já nevím, o co přesně strýc jde, ale já mu těch 50 tisíc prostě nezaplatím. Děkuji, můžete se posadit. Hana nedávno úspěšně dostudovala medicínu a hned se jí podařilo sehnat zaměstnání. Její nadřízení o ní říkají, že je velmi šikovná a jako lékařka má před sebou skvělou budoucnost, jestliže na sobě bude nadále pracovat. Já jsem chtěla být lékařkou už od malička, nepamatuju si, že bych chtěla dělat něco jiného. Víte, je to můj sen pomáhat lidem a ne jim ubližovat. Paní právní zástupkyně navrhovatele, předneste váš návrh. Vážený soude, vzhledem k tomu, že navrhovatel v důsledku jednání odpůrkyně utrpěl škodu na svém majetku, navrhuje, aby jí soud uložil povinnost nahradit mu způsobenou škodu ve výši 50 tisíc korun. Děkuji. Pane navrhovateli, postavte se. Nejdříve soudu objasněte vaše vzájemné vztahy s odpůrkyní. Jak jsem již řekl, odpůrkyně je moje neteř, které jsem teda pronajal svůj byt, který nevyužívám, v té době, kdy byla studentkou a chtěl jsem jí prostě víc vstříc a umožnit v klidu studovat, aby měla střechu nad hlavou a mohla se věnovat plně jenom studiu. Kde a za jakých okolností mělo dojít ke způsobené škodě, jejíž náhradu vy uplatňujete? Bohužel k této škodě došlo na tom pronajatém bytě, který se jí podařilo kromě jiných věcí i vytopit. S tím vytopila i souseda, takže v domě vypadám jako nějaký grázlík. Znamená, že škoda nebyla způsobená pouze na tom předmětném bytě, ale také... Také na majetku ostatním, na bytě souseda. Ten byt, který jste... Vy jste tedy pronajal byt odpůrkyni, je to tak? Ano, pěkný byt. Pěkný byt. Byl... Pěkný byt. Kutloch smradlavý, strýci, to je. No, promiň, jaký kutloch smradlavý. Ten byt byl vybaven? Ten byt byl kompletně vybaven veškerým nábytkem dneska běžným, potřebným k životu. Byla tam pračka, lednice, postel, televize, všechno mikrovlnka. Bylo funkční. Všechno bylo samozřejmě funkční. Tak je tomu i teď? No, některé věci teda jsou v poněkud horším stavu, ale dá se říct, že fungují. Pokud jde o nádobí a jiné drobnosti, tak to nevím, kam se to podělo, ale bohužel vzalo to za svý. Pane navrhovateli, jak dlouho měla odpůrkyně byt v pronájmu? No, tuším, že to bylo nějakých 7 let.
Po celou tu dobu bylo všechno v pořádku? Nebylo. Byly stížnosti, ale jelikož jsme rodina a já teda jsem jí opravdu chtěl vyhovět, aby měla klid pro své studium, přimhouřil jsem oči, neustále jsem se snažil volat bratrovi, domlouvat se s ním, ať to dá do pořádku a tak dále. A co dávat do pořádku? Co jsem tam rozbila tím, že jsem se tam učila? Co bych rozbila? Učila? Prosím tě, jak jí učila? Co ty noční mejdany, co tam probíhaly? Kraval po celém baráku, noční mejdany, lidi si stěžovali. Noční mejdany, ten byt byl velký 30 metrů čtverečních, jaké mejdany by se v tom bytě dali dělat? To by mě teda taky zajímalo. Zajímalo by mě, jak se ti povedlo ten byt vytopit, jak se ti povedlo rozbít pane věci. Pane navrhovateli, podle vás tedy odpůrkyně byt nepoužívala tak, aby ho nepoškodila, ano? Podle mě ne. Ale nemůžete tvrdit, že poškozování bylo záměrné? To netvrdím, že bylo záměrné, nicméně vzniklo. A to by se nikdy nic nestalo? Samozřejmě, ale drobnosti. Ty jsi nikdy nic nerozbil? Ale ne, abych devastoval postupně neustále nějaký věci. A jaké věci? Jaké věci? Rozbitý okno, dlažba v koupelně, podlaha zničená. Strýčku, ty okna byly rozbité, když jsme se tam stěhovali. Aby, ty okna, aby jsme v tom bytě ty okna, vůbec milá zlata, byly naprosto v pořádku. Můj otec a já jsme museli dát dohromady. Víš, kolik nás, nás to stalo okna energie, sloužily energie před tebou. A peněz. Kolik peněz nás to stálo? Ty si myslíš, že ten byt se sám vymaloval? Ty si myslíš, že ty prachy se sami opravily? Protože ti rodiče vychovali myslíš, jako hraběnku ze sáby, tak hold museli investovat. Pane navrhovateli, pane nav... Omlouvám se, paní soudkyně, omlouvám pane se. Pane navrhovateli, komunikujte pouze se soudem, ano? Ano. Mě zajímá opravdu, jak konkrétně ke zmiňované škodě došlo. Vy jste ji vyčíslil na 50 tisíc korun. Jak k takové výši došlo? Musel jsem udělat novou podlahu, protože stávající vytopením byla zničena a musel jsem nechat vymalovat sousedův byt. Odpůrkyně v tom bytě bydlela sama? No, pokud je mi známo, bylo to tak, že měla bydlet sama, ale natáhla si tam nějakýho šamstra. Šamstra? Šamstra. Snoubenec to je. Kdo je to? Víš. Snoubenec, prosím tě, tohle a snoubenec, jdi se vysmát někam. Jezdil takže mnou... si tam zkrátka někoho natáhla a bydleli tam ve dvou, pořádali tam další mejdany, nějací údajně její spolužáci a tak dále a tak dále. No jsem rád, že se z toho nakonec nestalo drogové doupě. Vy jste řekl, že jste byt nechal vymalovat? Byt ne, byt souseda. Byt souseda? Ano. Za jakou částku? Za 20 tisíc korun. 20 tisíc korun. Vyzýval jste odpůrkyni nějakým způsobem k úhradě způsobené škody? Vyzýval jsem odpůrkyni. Jaká byla odezva? No, v podstatě taková, že jsme dneska tady, vysmáli se mi víceméně. Jak se vám vysmáli? Vy jste s nima diskutoval a jejich reakce byla taková, že se začali smát? Co ne, vám přesně řekli? Jejich reakce byla taková, že mi nic nezaplatí, že doby tu investovali. Což teda bylo bez mého vědomí. Já si myslím, že pokud chtěla investovat, tak se přinejmenším měla se mnou poradit, jakožto s majitelem, jestli s takovou investicí vůbec souhlasím. Buď naštvaný, strýčku, ano, buď naštvaný za ano, to, že jsem. Jsme ti to tam dali do pořádku. Prosím tě. Pane navrhovateli, vy jste řekl, že se vysmáli. Vy jste tady hovořil ještě s někým jiným? Hovořil jsem taky, telefonoval jsem bratrovi. Děkuji, soudu to zatím stačí, můžete se posadit. Pane právní zástupce odpůrkyně, předneste vaše vyjádření k návrhu. Vážený soude, vzhledem ke skutečnosti, že odpůrkyně nejednala takovým způsobem, že by porušila své povinnosti s následkem zásahu do majetku navrhovatele s tím, že ke škodě na majetku navrhovatele nedošlo v důsledku jejího zavinění, protože k ní došlo v důsledku jednání navrhovatele samotného, navrhujeme, aby soud návrh navrhovatele zamítl jako nedůvodný. Děkuji. Paní odpůrkyně, postavte se. A nyní se můžete ke všemu, co jste vyslechla, i k samotnému návrhu vyjádřit. Děkuji, paní soudkyně. Tak v prvé řadě tady můj právní zástupce má smlouvu nájemního bytu. Jedná se o byt 1,5 pokojový. Ta nájemní cena činí 9000 korun. A zde máme i vlastně všechny složenky, které jsme platili každý měsíc řádně.
Takže jestli strýček říkal, že nám něco tady dával zadarmo, tak samozřejmě bizarně lhal. A to snad není zadarmo? Co by si chtěla, prosím tě, jako mladá holka? Kompletně vybavený byt, akorát tak prostě určený k bydlení. V těch penězích samozřejmě, jen to soudu řekni, nebyl jenom nájem. V tom byla taky kabelovka, v tom byl internet, v tom byly energie. Plácáš tady nesmyslí. V tom byly služby spojené s užíváním bytu, v tom bylo všechno. Paní odpůrkyně, nechci tě poslouchat. Navrhovatel vůbec řekl, že vám tento byt pronajal jako studentce vysoké školy. Vy jste měla takové finance, že jste si takovou částku za nájem mohla dovolit? 9 000 korun je dost peněz. Samozřejmě s placením nájmu mi vypomáhal můj otec finančně. Vlastně on to celé financoval a já jsem to platila složenkami každý měsíc pro něho. Navrhovatel je bratrem vašeho otce, to znamená, že jste velmi blízká rodina. I v tomto případě jste tedy vytvořili nájemní smlouvu, že jste takto blízká rodina? No ano, bylo to tak, on prakticky na tom trval můj otec, víte, on říkal, že bratra zná a občas s ním jsou nějaké komplikace a říkal, že vlastně, komplikace když uzavřeme nájemní smlouvu a budeme všechno platit složenkami, tak by neměly být žádné problémy, no ale jak vidíte, tady problémy jsou i přesto, no. Paní odpůrkyně, jak konkrétně jste předmětný byt užívala? Já jsem studentka, prakticky jsem ten byt používala jenom k učení a abych ten byt k učení mohla používat, tak jsme ho s mým otcem za jeho finance a naší energii museli dát nejdřív do pořádku, protože jak jsem už uváděla, ten byt prostě byl v opravdu špatném stavu, víte, byly tam červotoči. Ten byt byl naprosto v pořádku a kromě toho učení tam probíhaly i mejdany. A my a já, můj otec, máme nějaký smysl pro estetiku, takže jsme tam opravdu investovali nemalou část. Vy tedy tvrdíte, paní odpůrkyně, vy tedy tvrdíte, že jste investovala do bytu, který patří navrhovateli. Je to tak? Ano. Můžete konkrétně říct, kolik přibližně jste do toho bytu investovala, co všechno jste nechala opravit? Vy jste říkala, že tam byla děravá okna a podobně, můžete být konkrétní? Ano, tak nějaké věci jsem tam pak vyráběla i ručně, ale jednalo se o vymalování, jednalo nebylo se potřeba. O doplňky, které jsme tam koupili. Růžový dečky. Podle toho, co tady tvrdíte, tak jste se o byt tedy řádně starala? Ano, řádně jsem se starala, víte, on ani prach tam nebyl utřenej. Co pak ty se umíš o něco postarat, stričku. Kdyby si aspoň jednou za půl roku umyla okna, to je radši rozbiješ. No samozřejmě, stričku, ty okna jsi tam umývali sami, že jo? Jo, paní odpůrkyně, tam se asi udělalo. Jo, místo, aby si byl rád, prosím tě, místo, aby ty si byl rád, naopak, že jsme ti to děvče, za naše náklady, ty bys měla za otcovy ráda, náklady, za náklady tvého bratra pomoct, dali do pořádku, tak si tady s námi soudíš asi naštvaný. Je mi tě líto, stričku, víš co, mě nezahambíš, mě ani neustrapníš. Já nemám potřebu, ty se zahambila sama, děvče. Je mi tě líto, čas je spravedlivý. Víš, pravda se ukáže, ať se ti to ano, líbí, nebo paní odpůrkyně, můžete se soustředit pouze na mé otázky. Já se omlouvám, paní soudkyně. Vy jste řekla, že jste do bytu investovala pravděpodobně zrovna ne malé částky. Ano, proč jste to dělala? Investovat do bytu je povinností přece vlastníka bytu. Ano, tak ono prakticky na tom trval můj otec. Navíc ten byt byl potřeba nějakým způsobem dát do pořádku a jelikož jsme se potřebovali stěhovat prakticky narychlo, víte, my jsme z Ostravy a kdybych chtěla bydlet tady v Praze, tak pravděpodobně na nějakém internátě a to není jakoby bydlení moc pro mě a potřebovali jsme se nastěhovat hned a jelikož je to v podstatě byt mého strýčka, tak otec řekl, že to je jako není problém do takového bytu investovat peníze. Paní odpůrkyně, dostaneme se k tomu předmětnému vytopení bytu, jak k němu došlo? No, musím se přiznat, že to v podstatě byla moje vina. Víte, stalo se to prakticky tak, že v tom bytě je vlastně pračka, která není nějak luxusní a je to takový ten starý typ pračky, u kterého je vlastně vypouštění tou hadičkou. Nakonec ještě budeš soudu vyprávět, že je tam valcha. No jistě, je v něm valcha, stričku, a ta hadička se v podstatě tlakem vody uvolnila a ta voda v podstatě tím vznikla, ta celá.
celý ten problém, ano. Takže je to pravda, že jste vytopila sousedy, ano? Ano, vytopila jsem souseda, je to jeden soused, pan Adámek, ten byt je malý, vytopila se tam vlastně jedna místnost. Dle sdělení navrhovatele jste tedy nevytopila jen sousedy, ale poškodila jste tímto vytečením vody ten byt, předmětný byt navrhovatele. Je to tak? Ano, v podstatě tam byla zničená podlaha, ale to jsme s otcem dali do pořádku. Vlastně tu podlahu jsme celou vytrhali a udělali jsme tam i nové, celé jsme to tam vybetonovali, protože ta podlaha byla v podstatě křivá, takže to jsme dali do pořádku a pak jsme tam koupili vlastně novou podlahu, kvalitní, docela drahou, stálo nás to spoustu peněz. Takže Tuto opravu jste financovali vy tedy s vaším otcem? Ano. Tak kvalitní, že jsem to musel nechat předělat znova. Předělat si to strýčku nechal jenom proto, aby se s námi mohl soudit, ne, protože jsi blázen. Ne, to v žádném případě. Děkuji, paní odpůrkyně, soudu to zatím stačí. Děkuji. Děkuji, můžete se posadit. Paní právní zástupkyně navrhovatele, vy máte otázky na odpůrkyni? Ano, mám. Mohu vás poprosit? Ano. Postavte se, prosím. Dobře. Paní odpůrkyně, vy tu argumentujete tím, že jste s mým mandantem řádně podepsala smlouvu o nájmu. Je to tak? Ano, konstatovala jsem to. Mhm. Já tady tu smlouvu také mám. V bodě 4 této smlouvy se konstatuje, že byt je ve vyhovujícím technickém stavu a vy jako nájemník nepožadujete žádné opravy, úpravy. Můžete se k tomu vyjádřit? Ano, tu smlouvu jsme podepsali prakticky narychlo, protože jsme v tom bytě potřebovali prakticky okamžitě bydlet a jelikož je to v podstatě byt tady strýčka, otec řekl, že to není problém do toho bytu pak nějakým způsobem investovat naše peníze, ale ten byt v pořádku nebyl. Mm-hmm. To tvrdíte teď, ale když jste tu smlouvu podepisovala, tak jste svým podpisem řádně stvrdila, že byt byl v pořádku. Proč tedy potom ty opravy, úpravy, které protože jste tu jmenovala? Ten byt v pořádku nebyl, teď jsem to řekla, ale ten byt v pořádku nebyl. Tak to jste ho ale svým užíváním v nájmu musela zničit vy, paní odpůrkyně. A čím bych ho zničila? Tím, že jsem v něm žila a těma mejdanama. Tak například my o vás víme, že jste pořádala celou řadu různých společenských akcí pro své kamarády, spolužáky. A během takovýchto akcí mejdanů může lehce dojít k velkým škodám. A taky došlo. Tomu bych rozuměla, ale v bytě, který je velký 30 metrů čtverečních, velké společenské party, pochopte, moc dělat nejdou. Ale vždyť vy přece víte, že si na vás nejednou stěžovali sousedé. Ano, možná jednou si na mě sousedé stěžovali. Jo, jednou? Ale to nebylo jednou. Sám tvůj otec mi několikrát volal a naposledy v noci v jednu, když museli volat policii, když jste tam páchali, ale bůh ví co. Nevím. Nevíte, ano, jednou jsme nějaký větší majdan bych to určitě nenazývala. Bylo to v podstatě taková slučka přátel mému kamarádovi, se narodila dcera a tak jsme to oslavili. Bylo nás 6 a nic. A v rámci tohoto mejdanu se stalo to, že váš kamarád vyhazoval z okna skleněné lahve a ohrožoval tím? No, chodce, tak o tom tedy víte. Tím jakoby neohrožoval, to určitě ne. A ano. Jako ano, takže je to tato akce, ale vy jste před chvilkou tvrdila, že jste u vás žádnou akci nepořádala. Já jsem říkala, paní advokátko, že žádné velké akce se u nás nekonaly. A to je pravda. 6 lidí a létající lahve nejsou velká akce ve 30-metrovém bytě. Ano, přiznávám, byla tato stížnost, ale nikomu se nic nestalo a rozhodně jsme nikoho neohražovali. No nicméně k vám musel opakovaně chodit můj mandant vás uklidňovat, napomínat, dokonce i osobně tam musel několikrát zajít. Nemusel, ale aby tu malou chodil, akci utišil. Víte? On moc dobře ví, že já mám hezké kamarádky a on po nich moc hezky koukal. To je prosím vše. Tě. To byl celý jeho důvod, jeho návštěv. Že se nestydíš vůbec něco takového říct? Ano, že ty říct? Se nestydíš koukat po mých kamarádkách, no, stričku. No dovol, mě nezajímají tvoje kamarádky, mě zajímá, co se děje v mém bytě, poslouchat stížnosti sousedů a běhat tam dělat pořádky. To mě zajímá. Na nějaký tvý kamarádky sedíme, se můžu zvysoka. A ty na nás koukáš a slintáš po nich a ale to ti přijde normální. To, stričku si že ti není trapně, prosím. Ale to by není trapně. Proč teď odvádíte pozornost? Můj mandant má na starosti i jiné věci, než vás soustavně napomínat bytě, který vám on pronajímá a umravňovat ostatní sousedů a uklidňovat
uklidňovat je, že se nic neděje. To je opravdu zbytečné. Teď se nic nedělo. Strýček to všechno dramatizuje, tak to není. Strýček nic nedramatizuje. Z dobré vůle jsem ti pronajal byt v dobré víře, že ho budeš užívat skutečně k tomu, aby si se tam mohla učit, přespat a měla na to klid. A výsledek je jaký, že tady sedíme bohužel u soudu. Ano, sedíme tady kvůli tobě. Paní odpůrkyně, prosím, reagujte pouze na otázky právní zástupkyně. Pane navrhovateli, nepřerušujte výslech. Pardon, omlouvám se. Paní odpůrkyně, když vezmeme v potaz váš životní vysokoškolský styl, to, že jak jste pořádala všechny ty akce, prostě je jasné, že jste v bytě napáchala mnoho, mnoho škod. Můj mandant vám to toleroval, protože jste jeho neteř, ale to vytopení toho bytu už bylo opravdu moc. Nic mi k tomu neřeknete. Ano, to akorát svědčí o jediném. A tím bych to asi ukončila. Protože kdyby to bylo tak, že vy jste ten byt řádně užívala, tak tady teď nejsme. To je naprosto logické. Ano, to vytopení se stalo, tež mi to mrzí, ale prostě nějaké věci se stávají a vám se nikdy nic nestalo. Víte co, tady, paní odpůrkyně, tady vlastně nejde o ty peníze. To je možná úplně jedno. Ale tady jde o to, aby vy jste konečně dostala výchovnou lekci. Protože vy evidentně stále nechápete, že svět se nebude točit jenom kolem vás. Děkuji, z mé strany je to vše. Děkuji. Děkuji, můžete se posadit. Pane právní zástupce odpůrkyně, máte otázky na navrhovatele? Ano. Prosím. Pane navrhovateli, platila moje mandantka řádně nájem po dobu těch 7 let, co jste jí pronajímal byt? Nájem ano. Nájem ano, takže je to všechno v pořádku. Každý měsíc platila nájem. Pokud jde o nájem a služby s ním spojené. Dobře. Vy jste nikdy, když jste byl mladší, nepořádal žádné mejdany, jak tady bylo řečeno? Nikdy, když jste oslavoval třeba narození svých dětí, tak jste neoslavoval byty? Samozřejmě, že pořádal, ano. Ale v rámci jistých mezí a určitě jsem si přitom nedevastoval vlastní majetek. A nikdy si na vás nikdo nestěžoval? Nejsem si toho vědom. Dobře, neměl takže jste zapomněl na to, že jste pravděpodobně byl také mladý. Pojďme k předmětné částce, kterou žalujete na mé mandance. Jak jste, prosím vás, vyčíslil tuto částku 50 tisíc korun? 30 tisíc stála oprava podlahy, respektive její vybourání, vystěrkování, znovu položení, podkladový materiál, linoleum, řemeslník, práce. Prosím tě, ty mlč, teď se tady bavím s tvým panem zástupcem. Můžu se zeptat, jak velká je ta předmětná koupelna, kterou jste musel opravovat poté, co ji už opravoval otec mé mandantky? No, cirka 2 metry čtvereční. 2 metry čtvereční. Mm-hmm. Takže ty 2 metry čtvereční stály 30 tisíc korun. Představte si to. To jste tam měl pronajatý i bagr v té koupelně? Že to stálo tolik peněz? To jsem neměl. Vy jste rekonstruoval koupelnu o 2 metry čtvereční? Ne. Je to pouhá demagogie, já vám zkrátka vysvětluju, že to bylo v takovém stavu. Demagogie je částka, kterou vy se snažíte dostat tímto soudem od mé mandantky. V žádném případě, já se s ní nesnažím nic dostat, já chci pouze to, co mě poškodila a způsobila. Nic víc. Takže jednou vytopila vlastně svého souseda a vám vznikla v koupelně 2 metrech čtverečních škoda 30 tisíc korun. A sousedovi 20. A sousedovi 20. 20 tisíc. A to je bohužel zvláštní, že jak ještě jednou vám zopakuji, že vlastně otec mé mandantky dělal rekonstrukci po té, co vytekla pračka. Rozhodně to nebylo nějakým záměrem nebo nějakým večírkem, protože každému občas se stane nějaká taková drobná havárie, od toho jsou lidé také pojištění. A vy jste měl mít pojištěný, to jste neměl, takže se snažíte uplatňovat tyto peníze tímto způsobem, ale to nechám stranou. Takže škoda, která vznikla vlastně na bytě opatro dolů, to znamená 20 tisíc korun. Ano. Tam došlo k vymalování. Ano. Vy jste si na to vzal asi pravděpodobně odborníka, je to tak? Pochopitelně nejsem malíř, takže jsem si musel najít malíře. Ale počkejte, oni jsou totiž dva malíři. Je malíř, natěrač a pak je akademický malíř. To kousek koupelny, co má váš soused, pravděpodobně maloval akademický malíř. Prosím, protože jste si na to vzal 20 tisíc korun. Já vás neurážím. Nevím, jestli jste někdy maloval, jestli jste maloval takhle narychlo. Šlo taky o oškrábání ty stěny a částka prostě byla taková. 20 tisíc korun. Vy urážíte tento soud tím, jak nemístí
přísně lžete. Máte no, pocit, že vám tomuhle snad uvěří dítě školou povinné a já k vaší škodě mám ještě o dvě vzdělávací instituce navíc, takže vám opravdu věřit nebudu. Ten byt patří panu Adámkovi. Ano. Pan Adámek bohužel nemohl přijít k tomuto jednání, protože pobývá v Polsku. Ale poslal nám vyjádření k celé této záležitosti. A jak jste sehnali pana Adámka? Teď nikdo nezná jeho adresu a místo, kde se zdržuje. To vás nemusí zajímat, ale co vás zajímat rozhodně bude, tak je částka, kterou vyčíslil právě malování této koupelny na 6750 korun, což není 20 tisíc. Já si nejsem jistý, jestli je to vůbec věrohodné. Věrohodné to je, dovolte mi, paní soudkyně, aby to... Ano, krátkou cestou toto vyjádření poslal. Protistrana chce nahlédnout? Ano, určitě ano, protože byl důkaz doložen krátkou cestou a my jsme neměli možnost ho proštudovat. Děkuji. Chcete k předloženému důkazu něco uvést? Ano, určitě. Tato výpověď není řádně ověřená u notáře. Tedy bychom rádi, aby nebyla akceptována jako řádný důkaz. Dobrá. Přijímá se, děkuji. Vážení soude, můžu k tomu ještě jednu věc. My jsme nestihli z časového důvodu toto vyjádření úředně potvrdit, ale tento dokument šel přes polskou ambasádu, takže já si myslím, že jako důvěryhodný lze považovat. Dobrá, přijímá se. Pokračujte. Nemám dalších otázek, děkuji. Děkuji, můžete se posadit. S tímto důkazem jsme opravdu nepočítali, ale ještě štěstí, že to nebylo řádně ověřeno. Nicméně i tak k tomu může soud přihlédnout, ale je škoda, že si můj klient nedal říct a nezreálnil trošičku tu částku, protože 50 tisíc za vytopenou koupelnu je opravdu moc. Předvolávám svědka Miroslava Daničáka. Dobrý den. Dobrý den, pane svědku. Pane svědku, před jednáním jste byl poučen o pravdivosti svých výpovědí, je to tak? Ano. Také jste byl poučen o tom, že nesmíte zamlčet nic, co víte o projednávaném sporu, je to ano, tak? Ano, ano. Poučení jste rozuměl? Ano. Děkuji. Pane svědku, v jakém vztahu jste k účastníkům jednání? No, já jsem domovní důvěrník v domě, kde bydlí slečna doktorka, a to v bytě pana Procházky, který patří jemu. S účastníky jednání se znáte také osobně, nebo je registrujete pouze jako své sousedy? To víte, že osobně. A nejsem přeci žádnej takový, já jsem ještě ze staré školy. A jsem nějaký jenom na papíře, který měsíčně vybere 700 a tím to končí. A se taky pořádně starám a bylo všechno v pořádku. Děkuji, pane svědku. Paní právní zástupkyně navrhovatele, navrhla jste předvolání svědka, můžete začít s výslechem. Děkuji za slovo. Pane svědku, jaké jsou vaše zkušenosti s odpůrkyní jako nájemnící? No, jak bych to řekl, tak nějak kulantně. Je to problémová osoba. Mluvíte teď sám za sebe? Nebo za celý dům, jehož jste domovním důvěrníkem? Ne, tak víte co, já nevím, jak to říct. Nerad bych, aby vrhl špatné světlo na tady na slečnu doktorku. Asi takhle. Bydlí tam 7 let. A když bydlela sama, tak to bylo celkem v pořádku. No a pak si dotáhla partičku a to už to jelo. Myslím, že nejlíp to ukáže, když řeknu, že bylo na ní podáno 17 stížností správcovi, 4 stížnosti na místní úřad a jednou dokonce byla povolána policie. Dobře, a mohl byste nám zmínit alespoň jednu ze situací, které vedly k podání stížností a následné volání policie? No samozřejmě, policii jsme museli zavolat tenkrát, protože šířili poplašnou zprávu, že v domě je bomba, že to vybouchne. To jsme vůbec neříkali. A to byl teda pěkný brajgl, to vám teda řeknu. To jsem se vytěsil i já tehdy. Ano, paní svědkyně, mohla bych se k tomu vyjádřit. Určitě se k tomu budete muset vyjádřit. Bylo to takhle,
Pořádali jsme takovou menší oslavu pár kamarádů a hráli jsme hru. A jsme u toho. Ta hra spočívala v tom, že v podstatě v průběhu dvou hodin každý zúčastněný mohl jednou vykřiknout slovo bomba. A cokoliv vlastně dělal, musel přestat dělat, lehnout si na zem a slovo, jako že tam něco jako exploduje nebo vybuchne. Jako, že jste z otevřeného okna volali bomba, křičeli to jako bomba. Je v pořádku? A na chodbě, že jste to vykřikovali? Kdy to bylo slyšet po celém domě, tak v jednu hodinu v noci. Sledujete jako? Jako, to prostě byla součást hry a nikomu si nic nestalo. To je součást hry, to vám teda povím, když musíme volat nestalo, policii. Okna otevřená nebyly, tak já nevím, co to tady dramatizujete. Tak to jste křičeli tolik, že to bylo slyšet přes zavřený okna, chcete říct? No ano. Jako... No tak to je teda bezvadný, tak aspoň si představte, jaký tam byl binec. Paní odpůrkyně, to znamená, že tedy z vašeho pohledu to byla nevinná hříčka. Ano. Jiný smysl to nemělo. Ne, určitě jsme děkuji, můžete se posadit. Pokračujte. Nic vybouchnout nedali. Ale... Je smutné, že budoucí lékaři nemají dostatek soudnosti na to, aby věděli, co je vhodná zábava a co ne. Byly s paní odpůrkyní ještě i jiné problémy? Samozřejmě, že byly problémy, to si pište, že jo. Škoda mluvit. Jen to řekni. Ať tady nevypadám. Dobře, pane svědku, jako já se vás zeptám jinak. Dá se předpokládat, že v průběhu toho užívání, nebo kterým paní odpůrkyně užívala ten byt, že mohlo dojít ke škodám? Podívejte se, tam nedocházelo ke škodám jenom v bytě u ní. Ale to bylo po celém baráku v podstatě. Jako příklad uvedu, že rozbila vchodové dveře skleněnou výplň. Ano, no a to bylo foukal co? Vítr a měla plné ruce, tak nestihla jsem zachytnout dveře. Ano, rozbily se dveře, ale spravili jsme je, tak ano. Stát se to může. Ale to by se může to jako, stát snad úplně všechno. To jako myslíte vážně? No Teď samozřejmě. Jste byla opilá jak slíva, prosím vás, doktorka. Tohle má být nějaká elita společnosti? Opilá byla normálně jak byla nějaká socka z hlavního nádraží. Prostě jsem měla plné ruce, to je vše. Pane svědku. Plnou hlavu, spíš něčeho jiného. Že se tam popíjelo, víme všichni. Byl jsem tam několikrát a nebylo ano, to zcela byl košer. Tam. Byl jsi tam. A proč jsi tam byl? Chodil jsi koukat na moje kamarády. Chodil jsem vás hezky, umravňovat neustále stížnosti. Chodit si tam nemusil, strýci. Neustále stížnosti, které jsem tam chodil hasit a už jsem se styděl partiím podívat do očí. Pane navrhovateli, nepřerušujte výslech svědka paní odpůrkyně. To musím ale souhlasit. Pane svědku, komunikujte Pardon. Pouze s právní zástupkyní nebo s právním zástupcem nebo se soudem. Omlouvám se. Pokračujte. Pane svědku, byl jste se v předmětném bytě podívat v dávné minulosti? V dávné i nedávné. Naposledy jsem tam byl na odpočtu elektřiny, když jsem to opisoval. A ano. Jak to tam vypadalo? No, jak by to tam vypadalo? Asi tak, jak po bombardování třeba. Můžete být trošku konkrétnější? No, konkrétně stěny třeba. A teď jak ty vypadalo? Tam malovalo, ale víte, když to vypadalo, malovalo, jako když tam bydly nějaký opice a ne lidi. Ano. A zjevně tak nevypadaly pouze zdi, ale celý byt. Nemám pravdu? No samozřejmě, tak jako já jsem uvedl jako příklad ty zdi, ale to jako bylo hrůza. Ano. Když nám říkám jako bombardování, nevím, čemu bych to jinému přirovnal. Já vám děkuji, mně to v tuto chvíli stačí, nemám víc otázek. Děkuji. Z domova mě zmizely starožitné hodiny, které jsem měla po prababičce. Proč ne to vyněš mě? Proč vaše matka podala tento návrh? Co protože tím sleduje? Protože se mě chce zbavit, vykopnul mě z baráku. Já nechci, abych měla syna zloděje, Alberte, proč se nepřiznáš? Protože jsem to zkrátka nebyl já. Soudkyně Barbara v pondělí v 17.15 na TV Barrandov. A nezapomeňte se předtím dívat na módní show Popelka. Největší bojovníci. Obyčejní lidé, kteří se postavili osudu. Jsou nenápadní, denně je potkáváme. Co víme o jejich životech? Nejsilnější příběhy v našich mimořádných zprávách. Dnes ve 20.20 na TV Barrandov. Pane právní zástupce, odpůrkyně, máte otázky na svědka? Ano. Prosím. Pane svědku, vy říkáte, že správce dostal 17 stížností a městský úřad dostal dokonce stížnosti 4? Ano. Já totiž nevím, jak jste k tomu přišel, protože my jsme udělali místní šetření a
Městský úřad neeviduje žádnou stížnost, ani přestupková komise moji mandantku neřešila. Tak jak jste dospěl k takovému číslu? Toto jste se klidně mohli obrátit na mě. Na vás. No samozřejmě, já mám všechny kopie těch stížností doma. A vy jste správce úřední a firemní korespondence? No, to zrovna ne, ale tak jako... Jakože máte všechny doma? No, všechny tyhle ty stížnosti a podobný lejstra a tak dále mi chodí jako domovnímu důvěrníkovi domů. A já mám všechny pěkně založený. Oni vám nemusí chodit domů, protože my zde máme kopie, které byly napsány rukou, tedy všechny tyto originály byly napsány rukou a... Všechny jsou anonymní, ale když nahlédneme do vašich výkazů domovních, tak zjistíme, že jste všechny stížnosti psal sám. No samozřejmě, že jsem je psal. Se nemám taky za co stydět. Ano. Protože máte... když to neudělám já a za všechny nájemníky v baráku, tak kdo by to asi udělal? Pane svědku... Nakonec tady projednáváme jakou kauzu? Pane svědku, vy máte nějaký koníček, věnujete se nějakému sportu? A proč se ptáte na takovou věc? Co je vám do mýho sportu, jestli já sportuju, nebo ne? Můžete mi odpovědět, jestli máte nějaký volný čas, jak ho trávíte? Jak já trávím volný čas? Ano. Rozhodně ne tím, abych pořádal mejdany a podobné věci, abych ničil byty. Vy nemáte totiž vůbec na ní čas, vy nemůžete ani pořádat mejdany, protože si neustále na něco stěžujete. Vy byste ani nemohl se věnovat žádnému sportu, protože vy si neustále stěžujete. Vy jste chronický stěžovatel. A jak jste na to přišel? To si mě s někým pletete, ne? Vy opravdu, vy to nevíte sám o sobě, že jste 12krát psal na obchodní inspekci a stěžoval jste si na obchod ve vašem sousedství. Podívejte se, ale to všecko bylo oprávněné. Oprávněné. Další ano. 6 stížností na úřad na ochranu osobních údajů, to bylo taky oprávněné. Řešil škodu, která vznikla a kterou... Ne, to já klidně odpovím tady pánovi, jo? Protože já samozřejmě se nemám za co stydět. A tak nevím, co tady naznačujete, jo? Já tady naznačuju a vysvětluji soudu, že jste chronický stěžovatel. To je všechno. Dokonce i ústřední volební komise se těší nejen na výsledky voleb co 2 roky, ale na vaše stížnosti, které volební komisi zasíláte při každých volbách, a to většinou 2 až 3 stížnosti za jedny volby. Podívejte se, abych se vrátil ještě k té první otázce, kterou jste tady na mě měl, jo? Protože ty osobní údaje, o kterých jste tady mluvil, že jsem si stěžoval několikrát a nevím přesně kolikrát, protože to bylo neustále tenhle ten problém, který mě trápí. Já si myslím, a sice, že na mě neustále pamatovat. Chtějí rodná čísla a nejen to, další citlivé údaje, a to se mi nelíbí a proto jsem si stěžoval. A vy si myslíte, že tohle je v pořádku. A k té druhé věci, kterou jste tady naznačil, a sice pokud jde o ty volby, tak nevím, co tímhletím sledujete, ale já žádný volby rozhodně nenarušu, ale pouze si všímám těch věcí, které nejsou v pořádku, a na ty upozorňuju. Pane svědku, tohle to není předmětem tohoto jednání. Já jsem jenom naznačil, že jste chronický stěžovatel, že vaší jedinou zálibou je neustále někomu ztrpčovat život. A bohužel dnes to odnáší moje mandantka. Vy jste sem nepřišel svědčit. Vy jste prakticky přišel jenom vyventilovat nějaké vámi nashromážděné frustrace. Děkuji, nemám dalších otázek. Děkuji. Děkuji, pane svědku, váš výslech skončil, můžete se posadit. Předvolávám svědka Karla Procházku. Dobrý den. Dobrý den, pane svědku. Pane svědku, před jednáním jste byl poučen o pravdivosti svých výpovědí, je to tak? Ano. A také jste byl poučen o tom, že nesmíte si nechat nic pro sebe, co víte o projednávaném sporu. Ano, byl jsem poučen. A poučení jste rozuměl? Ano, rozuměl. Děkuji. Pane svědku, v jakém vztahu jste k účastníkům jednání? Jsem bratr navrhovatele. On zažaloval moji dceru. Jaké jsou vaše momentální vztahy s navrhovatelem? No, jsem na něj naštvaný, protože neumí věci řešit nějak přímo. Řeší to prostě zbaběle, řeší to takhle jako postraně, jsem já na tebe. Stylem. Já jsem ten, kdo tě musí neustále upomínat, abys dal věci do pořádku. Jo, upomínat, jo, takhle. A ty seš naštvaný na mě, že já ti ubytuju holku z dobré vůle, aby měla klid. Dobré vůle, a dopadnu u toho tak, že nakonec běhám tady po soudech.
Ale bohužel já jsem ten návrh nepodal. No, pane svědku, vy jste před chvilkou uvedl, že věci navrhovatel řeší zbaběle. Můžete to upřesnit? Jak to myslíte? O čem hovoříte? Protože neumí věc říct do očí. Prostě zatahuje tady do toho moji dceru. To není žádná pravda. Ty víš moc dobře, že ti věci do očí říct umím. Tady jde o to, že tvoje dcera se neumí řádně chovat v pronajatém bytě a ty s tvojí ženou, místo abyste ji umravnili a vychovali, taky neustále kreješ. Ale já jsem věci dával do pořádku potom, všechny. Děkuji, pane svědku. Paní právní zástupkyně navrhovatele, máte slovo. Děkuji. Pane svědku, já chápu, že je vám nepříjemné, že si můj mandant dělá ve vlastním bytě pořádek. Týká se to vaší dcery. Ale řekněte mi, když byste se na to podíval objektivně, tak uznáte, že můj mandant je v právu. No to teda ne, protože podívejte se, zatahuje do toho moji dceru a řeší věci tímhletím stylem. Jako to je trošku nefér. Dobře, tak pojďme přejít ke škodám, které vznikly v tom bytě. Ano, ale vy kromě toho, že platíte dceři pro nájem, co ještě jste financoval v předmětném bytě? Pokud chtěla vymalovat, nechal jsem vymalovat. Potom jsem vyměnil okna, nešetřil jsem, koupil jsem krásný nový plastový, perfektní. Pavle, prosím tě, ty plastový okna, který si koupil, byly ty nejlevnější, co se dali sehnat. A ty dřevěný, který tam sloužili x let, mohli sloužit x let dál. Možná chtěli natřít, možná nějakou malou možná opravu. Možná už tam táhlo taky do toho bytu těma ale oknama, těma škvírama, ano. Tvoje holčička nerozflákala, tak jsi nemusel nic měnit. Když okno bylo rozbité, když už jsme se nastěhovali. Ano. Aby jsme v tom bytě mohli bydlet, tak ho můj tatínek nechal vyměnit. A zajisté ho rozbil vítr, tak jako ty vchodový dveře. Stěžuješ, já nechápu tvoji IQ kapacitu, vážně. Prosím tě, mírni se ve výrazech. O mé IQ kapacitě to tady není, je to o tvém chování a o tvé neúctě, všeobecně k majetku. Neúctě, a ty si nikdy nic nerozbil, já jsem to udělal pěkně tak, aby se ti to tam líbilo. Pane svědku, vy jste zmínil, že jste v bytě vymaloval. Ano. Já mám ale informaci, že vy jste v tom bytě maloval každý rok. Proč tak často? Ano, samozřejmě, protože dcera chce změnu, že? Aby to tam bylo hezký, aby prostě se tam cítila hezky, aby to bylo útulný. Uh-huh. A nechtěla by dcera na Havaj? Nevím, ale jako to jsou takový už dost už nemístný poznámky tohle. Pokračujte. Pane svědku, nemyslíte si, že kdyby vaše dcera řádně užívala byt, tak by se tam nemusel každý rok malovat? Vy tady soustavně řešíte problémy bytu, který má v pronájmu vaše dcera. Kdyby ho řádně užívala, vy byste nic takového řešit nemusel. Je to tak? Já si myslím, že to souvisí i s dalšíma věcma. Bohužel je to smutný, ale jako souvisí to i s dalšíma věcma. S jakýma? To je podnikání a já si myslím, že je to o tom, že bratr můj, bratříček, zatahuje do toho věci, který teda s tímhletím moc nesouvisí. Dobře. Tak o tom se tady nebudeme bavit, protože to není meritem věci. Vy prostě soustavně řešíte problémy, které způsobila vaše dcera. Malujete, měníte okna, měníte skla a tak podobně. Ano, samozřejmě snažím se ten byt udržovat v nějakém stavu, tak aby byl bratr spokojen. Ano, ale vaše dcera je tím pádem prostě problémová nájemnice. A já si myslím, že je na čase, aby problémy, které způsobila ona, tak za ně i řádně zaplatila a ne vy. Já vám děkuji. Z mé strany je to vše. Děkuji. Pane právní zástupce odpůrkyně, máte otázky na svědka? Ano. Prosím. Děkuji. Pane svědku, pojďme se dostat k tomu, co zde bylo nakousnuto, protože všechno se vším souvisí. Myslíte si, že je normální, že se v rodině takto lidé soudí kvůli maličkostem, kvůli 50 tisícům? Nestojí za tím něco jiného? No, jako samozřejmě soudit se kvůli tomu je nesmysl, ale myslím si, že zatím stojí ještě podnikání, protože my máme spolu firmu, obchodujeme s součástkama. To bych se vůbec, prosím tě, nepletl. Když už jsme u toho, když prostě je to v tomhletom stavu, tak hol to teda musí vyjít na světlo. Máme firmu a prostě sice podnikáme po internetu, nicméně bohužel musíme některé věci řešit osobně. No a bohužel já
kmitám prostě po pojíždě mezi Ostravou, Prahou, stále zatímco můj povedený bratříček sedí doma v Praze na prdelce. Pane Svědku, vy se tedy v práci vaší společné firmy věnujete více než váš pan bratr, tedy pan navrhovatel? No samozřejmě, já jezdím pochopitelně mezi Prahou a Ostravou po každý. On sedí taky pořád doma. No, protože samozřejmě je to potřeba, aby firma prosperovala. Není to náhodou potřeba proto, aby se zviděl se svou milenkou? Ježišmarja. O které si štěbetají vrabci na střeše. Co to tady kecáš za blbosti, prosím když tě, jo, když už tady chceš střeše. Propírat špinavý rodinný prádlo, ale Hanku bych nikdy v životě nepodvedl. No, nikdy. Chudá, no. Že se to musela tvoje holka dozvědět až tady. To jsme si mohli říct pravda. Někde úplně jinde. Ježíš Maria, prosím tě, to jsou naše spory a on do toho tahá takovýhle věci. Pane a tahá Svědku, do toho ještě jenom zabene tebe. Pane Svědku, vrátíme se k meritu věci, pane právní zástupce. Jak prosperuje vaše firma, pane Svědku? Je v úpadku? Myslím si, že ne, že prosperuje nějak víceméně stejně několik let, ale nicméně já jsem právě proto navrhnul, aby jsme si zisk dělili v poměru 2:1. Vy jste to navrhnul, ale vaše společnost je akciová společnost, nebo je to SROčko? My jsme SROčko. A kdo má větší podíl ve firmě? No, teď mám já podíl větší. Vy, takže ano. To, co navrhnete, to také potom platí. Ano, taky ano. A tím pádem bych... Kdo posléze chtěl asi se i bratra v této firmě zbavit, protože ano. Je to jenom ale když jste změnil ten poměr rozdělení zisku, tak pan navrhovatel přišel o nějaké peníze, je to tak? No jemu se nelíbí regulaci. Prostě to, že bude mít menší zisk, jo, ale jak jsem říkal, většinu prací, většinu všech těch záležitostí řeším já. Ano, nikoliv když jste on. To sdělil svému ano. Bratrovi, panu navrhovateli, jak na tuto skutečnost reagoval? No samozřejmě, že byl podrážděný, že říkal, že prostě jako skoncuje se mnou i s usmrkanou takže, dcerou. Takže on vám takhle, přímo vyhrožoval. Ano, takhle mluvil velice nepříjemně. Já jsem řekl, že jenom chci zjednat pořádek, co se týče nájmu v mém bytě a nepravostí, které se tam neustále dějou a kulminují. Pane Svědku, myslíte si, že podaný návrh je pouze účelový se vám pomstit? No samozřejmě. Já si myslím, že to je v podstatě praní špinavého prádla. V podstatě drobnější kauzy se rozšířily a bohužel vypadá to tak, jak to vypadá. Z těchto uvedených skutečností je to logické. Já nemám dalších otázek. Děkuji. Děkuji, pane Svědku, váš výslech skončil, můžete se posadit. Po tomhle bratra z firmy vyhodím. Mám ve firmě majoritu, takže mám na to dostatečný páky. Idiot, co si o sobě vůbec myslí takovouhle ostudu udělat. Paní právní zástupkyně navrhovatele, můžete přednést váš závěrečný návrh. Vážený soude, jsme toho názoru, že jsme prokázali, že odpůrkyně svým jednáním způsobila škodu na majetku mého mandanta. A proto trváme na podaném návrhu a sice, aby byla odpůrkyně zavázána povinností uhradit mu způsobenou škodu ve výši 50 000 korun. Děkuji. Děkuji. Váš závěrečný návrh? Vážený soude, tento návrh považujeme za vyfabulovaný a šikanózní. Protistrana nepředložila žádný relevantní důkaz a proto soudu navrhujeme, aby návrh zamítl v celém jeho rozsahu. Děkuji. Děkuji. Soud rozhodne. Přítomní vstaňte. A vyslechněte rozsudek jménem České republiky. Ve věci navrhovatele o náhradu škody soud rozhodl takto. Návrh navrhovatele se zamítá v celém rozsahu. Odpůrkyně má právo na náhradu soudních výloh a to do 3 dnů ode dne nabytí právní moci tohoto rozsudku. Proti rozsudku je možné podat odvolání do 15 dnů. Soud skončil, můžete odejít. Svědek Procházka slovo dodržel a svého bratra, navrhovatele, z firmy nemilosrdně vypoklonkoval. Dceři koupil v Praze byt. S manželkou nyní uvažují, že by se i oni možná přestěhovali do hlavního města, kde má většinu svých podnikatelských aktivit. A navíc by byl nablízku své dceři. A Karel Procházka dokonce přiznává, že by byl rád blíže i svému bratrovi. I když se na něj stále zlobí a jeho jednání mu neumí odpustit, uznává, že jsou si nejbližšími příbuznými. Kdyby se naskytla vhodná příležitost, rád by staré hříchy, včetně toho konfliktu, urovnal a navždy uzavřel.